Nedávno jsme vás informovali o smluvní odtahové službě ředitelství silnic a dálnic a jejich praktikách vůči řidičům. Za své služby si účtuje nemalé částky. Na místo nehody nebo defektu u auta ji přivolá policie, pokud řidič nemá zajištěnou svou odtahovou službu. Poslanec Josef Kott z Hnutí ANO teď usiluje o to, aby odtahy nařizovala výhradně policie. Josef Kott, jehož návrh poslanci vrátili do druhého čtení, tvrdí, že na dálnicích se má jezdit a ne stát. Podle něj někteří řidiči čekáním na svoji smluvní odtahovku mnohdy zbytečně brzdí provoz. Já tímhletím svým pozměňovákem to prostě chci opravit a chci to narovnat tak, že to budou odstraňovat firmy, který to ŘSD má vysoutěžený a který splňují ty požadavky, že do 30 minut to nepojízdné vozidlo nebo ta překážka prostě bude odstraněna. Opozice upozorňuje, že schválením pozměňovacího návrhu by mohlo vzniknout monopol a řidiči by se dostali do pasti. Ten návrh, který představil pan Kott, není žádné racionální řešení žádného existujícího problému. Vlastně neřekl to nejdůležitější, a to je, kdo tu změnu ve skutečnosti potřebuje. Mohlo by to způsobovat problém v tom ohledu, že většina řidičů má ve svých smluvních podmínkách odtahovou službu. Podle šéfa lidovců je Kottův návrh příliš plošný. Pro rychlé odstranění vozidla smluvní odtahovkou by byl v případě, že je například zhoršená viditelnost nebo se jedná o nebezpečný úsek. Je tady podezření, jestli to není potom, řekněme, ve prospěch jenom některých velkých společností odtahových. Smluvní odtahové firmy ředitelství silnic a dálnic na svém webu nemají zveřejněný ceník. Motoristé, kteří museli využít jejich služeb, jsou pak často zaskočeni vysokou sumou. Eliška Kopánková, Televize Nova.